Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto a tady tahle půvabná slečna vedle mě je Míša Dihlová. My teďka spolu fotíme na další sérii Invecta. Už jsme teďka dofotili a já bych se tady Míši zeptal, jak by to dnešní focení se mnou shrnula. No, jedna velká bomba. Co říkáš na mýho bruntálskýho jezevčíka alias Krtkobíce? Jezi, ten je zlatý, ten je takový klásnej, malinký. Dobrý, a co říkáš na ty portréty, co jsme spolu udělali? Luxusní. Dobrý, my děláme ještě i na projekt Viper, to jsou takový barevný, kolorovaný fotografie. A tady slečna má hodně velkou hodně vysokou postavu, že mě jako právě překvapilo, že slečna jako v reálu je taková vysoká, prostě vypadá úplně wow. Dobrý, já jsem ti chtěl moc poděkovat, že jsme spolu fotili, doufám, že jsme nefotili naposledy a třeba někdy v budoucnu zase něco nafotíme. Určitě. Lidi, tak se mějte a čus.